Hezké dopoledne, já vás tady zase zdravím u dalšího videa. My se dneska podíváme do čističky a tam jsme teďka dali řepku, potřeboval bych tam vysypat ještě další zbytek, co máme v autě, tak to máme tady. Já se teda podívám ještě přes F1 připojení. Vždycky se to vypojuje, nevím proč. Tohle to nepotřebujeme, tohle to taky teďka nepotřebujeme a my tady máme ještě ve vlečkách. Zapnout. Tady budete slyšet v pozadí přítelkyni, no, tady teďka vyřizuje nějaký hovor, já vím, že to je takový jakože blbý, ale tady si dáme Radio Kiss, samozřejmě to vypnu hnedka, a když to nastartu, tak bych to potřeboval právě vyložit. Teďka zapnu tohleto, ať mi, co mám na sebe, ale nic nám to neukazuje, ičko, to je docela blbé. Protože... No a to zkusím ještě kombanem. Asi přehodím na tablečku. Tady to si zamřu. A jinak teda z nějakou jste nepoznali, nebo kdo to neznáte, je to plechová kamera. Takže vlastně hrajeme se starýma strema. Já se teďka narychle teda předsvaknu do kombajnu, abych to mohl udělat přes Alt Tab. Tady je krásně vidět. Já bych ho potřeboval taky vysypat, takže to zajedu vysypat. Takhle vypadá naše příjezdovka zprava, je tady vlastně ten nápis. Tady by to mělo být na mletí mouky. Tady na levo vidíte. To je výrobna osiva, což vlastně já teďka potřebuji vyčistit i řepku, ne na osivo, ale prostě to preventivně to vyčistíme, protože je ta čistička na to a vyrábí nám to i hnojivo. Tady vlastně máme nějaký další silo, to nevím, tamhle vzadu je hlavní centrální silo, tak jsou ty dva vězdy. 16 milionů, tady je servis, se podívám teda akorát, kolik máme. Poničeného, ale nafty máme taky málo, takže rovnou zajedu pro naftu. Pokud se tam nebude. To by mohlo být. Ale já vyskakuju doleva, že jo. To není dobrý. A budu muset přeskočit do dalšího, vypnu stroj. Tak, dívejte se. Jasně, R-ko. Ono se to dotankuje. A tak můžu zasnout. Se podíváme, takhle stojíme na tom, ono se mohl být šouplej ještě tady víc. Takže ono. Tady ten traktor znáte určitě všichni, tak. Já se to jenom přiblížím, ať si nastartujeme ten zvuk, jaký to má. ZK 4K, pardon, 14 je. Ne. A tady to je VIP mod,
konkrétně bych mohl zveřejnit Kalifa Zericha z Farming Simulator z facebookové skupiny, za kterým moc děkuju za tento traktor. My máme dotankováno a potřebuji to vyprázdnit, takže pojď. Takže vyjedeme to na vyprázdní, máme ještě hrou, že? Musí se tady dojít. Lofous, to bylo Lofous. Tak jdeme to. Šestičky. Zkusit, jestli pak by to půjde tady odteď, tak ještě by mohl být problém. Můžu to zkusit potom za vidět za traktor. Tak tady máme šestičku. Tak vlastně se to vysejpá. A druhou stranu se to vysejpá. To mi říkej, ale tady to jde úplně bez problémů. Tak to rozsypalo, že jo, ale... No prosím. Se podíváme, jak ten je rozbitej. Moc hodně, což je v pohodě. Takže hodíme zpátky, pojedeme jenom z... No. Za to potřebuješ pomoc? Tak jenom to zaparkovat. Udělám se ke krava, protože to už taky máme. Slavy, mohu začít ještě pomáhat. Porad má je to pole. Děkuju. Já jsem se jenom díval tady na tu animaci. Ale moment, skočím si pro kávu.
Tak jsem zpátky, já jsem musel ještě pohladit vendulku, tady za mnou co leží, jste viděli. Tady takhle leží pode mnou. Měla nemocný ouška, jak už to má celkem dobrý, ještě dneska dáme kapičky a bude v pohodě. Tak nalezeme do toho. No prosím, to je dobrý zvuk. Se jedu dáme pro ten orací. Náčí pro ten pluh. Tak, to zvednu, nás to nedrhne, zapne si větrák, bude pařák a zapneme majáky, jedeme. Jdeme zapájet na pole teda. Pomoc tady orat. Nějaký ještě nedostatky tady zůstaly, protože to je ale vinou toho, jak jsem vlastně jezdil s kombajnem a ono to vzadu vám to rozprašuje, tak rozhazuje ten bordel, tak to hodil na to a to se musí shodat. Dělám, tady to vemu. Takže rozložíme, dáme dolů a jdeme. Tady můžeme majáky vypnout. Jako kopečka to má jakože docela sílu, ale jde to pomalu. Hrabe se. Nehrabe. No jde sakra pomalu. Tak tohle to by bylo hodně nedlouho. Jak se to dělalo? To bylo shift. Vypnu větrák, passenger levé okno nahoru dolů, shift a nahoru dolů. Tak to je dobrý. Cože to jsou? Kde? Na balkoně? To jsou rajčata. Rostou, valí to dobře. Jak to má prostě správnou vlhkost, vzduch, všechno, vodu. Tak to letí, jo. Ale mohl bych tomu dát ještě trošku hnojiva, jakože ty zálivky. Kdyby to třeba letělo i rychle. Že by to trošku zrychlilo. Nevím proč, ale OK. Teď to zkusím položit. A jestli to utáhneme. No je to lepší. Co se říká, je to musí utáhnout.
co říkáš? Já jsem tam nic nevylil. Jo, on mi včera volal, ať já musím zjistit ty sudy, tak já jsem se k tomu nedostal, já jsem se na to vůbec potom popravdě nespomněl v práci. Já už jsem u tebe na poli, to tam pomáhám to orat. To, co už jsi zorala, já jsem pak zas poházel tím, co mi to vyhazovalo z toho kombajnu vzadu, tak... A jen čeho volám, asi. Se na chvilku mňutnu. Pajdou celý to pole včera, nebo spíš Pája to všechno sklidila, no, dcera. Začala, když jsem odešel do práce a pokračovala, než jsem přišel a podívejte se, je to sklizený už toho ráme, už jezdím já. A stihli jsme krávy všechno, takže to si pak potom prondeme tu mapu. Potřebuješ pomoct, Zlato?
jsem tě neruším, ať slyším přeze mě. Myslím, že tam valíme s krvetem, s krvet. Servistovka. Dneska kouká, vej, co to dělá páníček. Tohleto pole my uděláme, krávě něco naplodí, já jsem myslel, že by mohlo i to, já jsem přemýšlel, že bych zajel ještě, že bych tu restu koupil, ale nemám kde ale vrátit, jako to je docela pruser, protože tam někde v tom obchodě není trigger, pokud teda neberou obchod jako u nás fakt na farmě, že bych s tím musel zajet na farmu. Ne třeba do kopce, jo, nemá, nebo tu rychlost to prostě nemá, že to nezvládne přes. Však to uvidíte sami, když pojedu do kopce, až někde si to budu muset podřazovat, zařazovat, jak blbců, ale jinak je to dobrý. Má to i dobrý klaxon, to je dobrý. No a tak oni ho moc nerad jezdí. Omáčku, co jsem měl včera večer, no, ty jo. Jako fakt paráda. Na to, že Pajda hrála, vařila, všechno stíhala. To je ta
pravá ženská. I kdyby nestíhla, tak to chápu, že toho na ní je tady prostě moc. Jakož to na ženskou, ženská, jakože ona to nemá jednoduchý, pak když ještě do toho přijde dítě, tak... To není moc mateřská dovolená. Ta ženská se kolikrát ani za 24 hodinou odpočne, že už je fakt jakože úplně hotová. Ty pásy všechno to musí pryč. Zkusím najít tak, že bych jel mezi dvoma, asi vezmu oba na jedno. Práce tady teďka už máme hodně, posouvání času teďka určitě nebudeme ani nad tím přemýšlet, nějaké posouvání času. Tady spíš budeme teďka přemýšlet nad tím, aby jsme všechno stíhali, už máme i zvířata, takže občas jeden musí každý den prostě jít nakrmit ty zvířata a tím, co potřebuji. Měl bych ještě zajet pro vodu, ale to udělám, jak tady aspoň upravím ty okolní, ty, co tady zbyly, což to je nějaká taky hodina, se podělám. 12 hodin bude, jako, takže máme na to hodinu. Za hodinu musím letět na odpoledu. Dneska je středa, pěkně to utíká, zítra jdu naposledy do práce. Pátek, sobota jsou volby 7.8. takže doufám, že všichni budete volit, že zvolíte to správno pro Českou republiku, protože to Česko si doopravdy volíme všichni sami. Zase tady lidi budou hrotit, zase budou padat na dávky závist a to za chvilky to popadne. Co bylo, když se stal prezidentem Petr Pavel, tak jako taky všichni, jakože nenávidí, že ho nikdo nezná, nebo že budeme muset na vojnu, báli se toho, jenže báli se proč, protože ona vojna by je naučila. Takže prostě já na vojnu bych třeba chtěl jsem se tam v životě dostat. Bylo 18, až už skončila povinná vojenská, takže podvodu jste šli. To škoda, no, tím pádem pokrachovali i kasárna. No, tak já myslím, že to tam dáváš ty.
mám zaplnit když tak mikrofon, jo? Nediktuj ho, jo, prosím. Já jsem jim. Holky šly do kuchyně, takže je to v pohodě, takže teďka můžu kecat, já se omlouvám, že občas to musím vypínat, ale bohužel ale musím, protože určité soukromé věci tady nepotřebuji sdílovat veřejně. To je dobrá věc, že klepnete na mikrofon a on se vám vypne, jakože, takže musíte řešit něco, že se vás náhodou někdo opravdu neposlouchá. Trošku za vodu, budou mít hlavně svoji mrvu, močůvku, všechno, takže úplně napána. No, prosím. Zničíme, pojedeme dál a potom se sem kartonu musím vrátit, udělám prostě tady na tom jednom místě to. Nějakou dobu to zabere, no tohle ta prácička, to je fakt. Někdo tomu říká ztráta z času, i když to tak asi je. Tady byli a to vám prostě čas uteče, když se do toho zažerete, tak celá 2-3-4 hodiny jakože úplně u toho napána, jo, ale má člověk ještě jiný povinnosti, tak prosím. Ale stejně to máš přečtený už, ne? To... No ono to poznáme, až to z tebe vylítne, že pokud jsi tam něco přečetla a budeš říkat, no Reňaňo, to bych pomlčela, tam to máš na Facebooku napsaný. Jo, jo. Ne, s obědem dneska. Jo. No to si kurz, že si dám, jako. To si kurz, že si dám oběd. Ne, potřebujeme mít problémy.
ten kierovec je dobrý, no. Sice do toho, do těch kopců mu to dává zabrat, ale... Já se víc zapále. To, co chceme udělat, sílu takhle má. Jede celkem rychle. Lego. No prosím. No, začíná být pěkně špinavý za skyrovec. Tady chvilku jezdím, tak se to mlží. A to si toho člověka ani nevšimne, až potom, když se zednívá do toho. Já zase hraju. No prosím. To bude bašta. Musím vypnout větráček, už je tady docela kusa. Prosím. Zavěšujte. Říkáš jo a pak ji zabiješ, pak ji chceš zabít. No prosím.
kecání, to byla velká chyba hnedka to orat. No protože teďka musím dodělávat ty crcky a je to takový s tím prcání, jezdíš tam zpátky jak blbec. Víš to, co bylo po krajích, protože jak mi to stříkalo z toho, že jo, lítalo ten bordel zpoza kombajnu. Jo, když to nedělá řádky, jak to prostě rozprašuje, tak ono to nalítalo na to a tím pádem se změnila textura. A ty když to nesoráš znova, tak tam prostě v tom místě ti nic nevyroste, protože tam nic nezaseješ, že jo. Takže to musíš právě, to takhle dělám a dodělávám to, zajedu kravám pro vodu a začnu ještě, když to stihnu, ještě pomoct ti orat dál. A teďka dodělám právě ty crcky. Jak říkám, v 19 nebo v 17 to šlo určitě, ale v 19 to šlo, myslím, že ještě taky ve farmingách. Že jsi vlastně, i když to takhle se stalo, měla jsi to zoraný a on ti to změnilo texturu, že jsi to prostě mohla že jsi to přesela, ale tady to prostě už nejde, tady musíš to prostě za každou cenu znova zorat. Což je právě blbý, no. Tak to startuješ motorku? Prosím. No, pak vám to budu mít hotový. Zajdu pro tu vodu ještě. A vlastně ten krm. Jistým krmný vlast. A vychcej. No pojedu její vodu. A ten krm nevezmu po tu mašinu. Budou ty první středa v měsíci. Jo. Já dovezu ještě, já tady to dodělám, ty crcky, to už mám za chvilku, dovezu kravám vodu, dovezu jim ještě jídlo a uložím to a vypnu to. Tak já budu ho hlídat, že jo, víme jaká je vendula. No však já dám mu jídlo a ty peletky se mu koupí nebo něco, nebo hobliny, jestli mu to vadit nebude. Že to ti možná vyjde levnější ty hobliny. To má hezky vojavý, no. Budou houkat sirény, takže já to popřípadně mňuknu. Pro nich třeba měsíce.
ale jsem nezapínal asi s tom. To je jako, že monitor, myslím. Ale zdá se, že ty crcky jsem udělal všechny. Tak, a je po sirenách. Ježíš, já jsem debil. Jo. Ne. Tak já jdu na druhou stranu, já potřebuju pro to, já jsem tam koupil na začátek nějaký balíky siláže, protože my ještě siláž nemáme. Ale silážovat balíky bychom taky mohli, je to rychlejší, než bude velká siláž. A ta siláž se pak bude nakládat nakladačem. Vyběrek asi nevysíme. Čak mrkni. Ne, označ ho, dej to na TikTok a označ ho tam, dej tam tu fotku, ať to vidí všechny, já napiš tam, škoda, že si dětku nedáš. Dej k tomu nějakou hudbu. Pečivo, chleba, 4 knedlíky. No, až udělám to linecký. Dětku, hele, dívej, co zas máme dneska v obědu, škoda, že si nedáš, tyjo. Jo, to řekne, že jo, vole. Ale přitom on si dělá, vole, furt masičko, masičko, jak ho může tohleto nasrat, ty vole, a mít maso, to, co on si dělá, ty vole, tak před masem bych asi neupřednostnil nic, ty jo. Já spíš takový ten masovej typ jsem, no, furt jenom maso, že taky podle toho vypadám, ty jo.
furt masičko, masičko a... No tak ty jsi včera měl taky masičko, masičko. Tak... Však jo, večer to byla dobrota, já jsem se mohl ukňourat tady, ty vole, jak to bylo dobrý. Jak se mě směje vždycky, ale fále, to je... No prosím, já se půjdu taky pak najest. Takže já se na chvilku mutnu, jak tady dojedu, tak až potom po jídle, popřípadně si to naložím, ať to nemám studený.